Zdravím tady Trout, vítám vás u nového videa. Maraton za Nurgla nám úspěšně pokračuje, i když teda teď se zdá, že to nestihneme dohrát ani během pondělka. Trošku se nám to tam zkomplikovalo. Tak dřív nebo později stejně skončí, no a bylo by fajn rozhodnout se, kdo bude další. Ti z vás, co jsou na kanále už nějaký ten čas, tak možná vědí, že já si zas tak často nenechám kecat do toho, co a za koho rozehrát, ale říkal jsem si, že vydání Warhammeru 3 je docela dobrá příležitost, takže si dáme takové malé hlasování, za koho rozehrajeme druhou sérii. Takže na začátku se podíváme, jaké jsou možnosti, no a pak vám řeknu a vysvětlím, jak teda můžete hlasovat. OK, takže jako první je tady Kislev, frakce, která nám dělá dost problémů právě za Nurgla. Co jsem tak vypozoroval, jsou dost defenzivně zaměření. Jejich jednotky, většina z nich jsou hybridní, to znamená, že zvládají solidně bojovat jak zblízka, tak z dálky. Máme ji tady ve dvou provedeních, Ledový dvůr a Velkou církev. Přičemž oba začínají dost podobně, to znamená boj proti Norsce s Kavenům říši, když si z nich neuděláte kamarády. No a samozřejmě hordám a hordám démonů, tomu se tady nedá vyhnout. Když už je o nich řeč, tak démoni chaosu jsou docela unikátní frakce, která má přístup k jednotkám od všech bohů chaosu. Ne teda ke všem jednotkám, jen k určitému výběru. Ale i jejich legendární lord tak má unikátní systém, řekněme, customizace, kdy podle toho, jakému bohu zasvětíte dobytá území, tak získáváte doslova části těl a můžete měnit svůj vzhled, což mi teda přijde hrozně cool. Otázka, jak moc je anebo není tohle silné. Začínáme na vyběžku, jasně, takže soupeři Norska, Kislev, můžeme se přeplavit do říše nebo na sever, bojovat s Kornem. Tady se fantazii vyloženě meze nekladou. Dál tady máme, Velkou Kataj, další z defenzivních frakcí, opět ve dvou provedeních. Kdy Železný drak začíná víc na jihu, ale pořád řekněme na Dálném východě. A bojovat bychom měli hlavně s Ogry. Tady z toho pohoří plus nějaké ty vzbouřenecké frakce. Kdežto Bouřná dračice, tak ta by měla hlídat Velkou zeď proti démonům od Zínše. Co se týče unikátních mechanik, tak Kataj má systém Ying a Yang, kdy jednotky na blízko jsou Ying a střelci Yang, nebo naopak. Každopádně pokud máte tyhle dvě síly v rovnováze, můžete těžit z různých bonusů. Netýká se to jen armád, ale i budovy ve městě mají tuhle mechaniku. Takže pokud chcete vytřískat z vašich sil co nejvíc, tak potřebujete udržovat harmonii. Taky bychom měli mít možnost vysílat karavany za Nurgla. Jsme jich pár potkali, ale bohužel nebyla příležitost je zmasakrovat. Ogří království. Tohle je frakce v podstatě monster pěchoty. Dalo by se říct, nebo dalo by se čekat, že budou zaměření brutálně na útok. Ale opak je pravdou, dají se hrát i docela defenzivně. Jednak mají brutální artilerii, plus jejich střelecké jednotky používají místo pušek kanony. Něco jak má třeba Upíří pobřeží, anebo Troli torpéda za trpajzlíky, když si to představíte.
Začínají kde? Jasně, přímo v horách, to znamená soupeři jiní ohři, možná trpaslíci, skaveni a kataj. A skrák řezník, tenhle ten začíná brutálně daleko na jihu. Tohle by nemuselo být špatné jako takový odpočinek od bojů s démony. Mohli by jsme řezat hlavně říši. Možná Bretonce, záleží jak ta mapa vypadá. A démony samozřejmě jen v příběhových questech. Dobrá. No nic. Poslední, co tady máme, tak je trojice zbývajících bohů chaosu. Korn, brutální řezníci, frakce zaměřená čistě na útok a postup vpřed. Nemá přístup k magii, ale zase má nejvíc cool vypadající jednotky, protože má opravdové regulérní válečníky chaosu. A to dokonce ve více variantách, takže... Jen pro ten pohled na valící se armádu těchhle z těch býců by tohle z toho mohlo stát za to. Doplňujeme se na cizím území, když srovnáme sídla, jasně, takže fakt máme odměny za to, když se nezastavujeme. Kdo se zastaví, tak totiž celuvá, no jo. Jo, moment, kde začínáme ještě? Začínáme, aha, tady. Takže našimi soupeři by byli hlavně démoni z jiných frakcí, ale i jiní kornoví démoni. Nebo by jsme se mohli přeplavit k jihu a likvidovat Norsku. A všechno dál, co bychom potkali. OK, OK. Slaneš je docela dost podobný kornovi. Aspoň teda tím, že je zaměřený na útok, ale kde má korn brutální sílu a armor, tak má Slaneš brutální sílu a rychlost. Jeho jednotky toho fakt moc nevydrží, ale o to tvrději do vás dokážou naběhnout a zmasakrovat všechno, co jim stojí v cestě. Začínáme úplně nejvíc v rožku mapy, jak to jenom jde, to znamená postup k jihu a hrnutí všeho před sebou. Docela zajímavá bezpečná pozice, musím říct. Dobrá, dobrá. No a poslední, nebo teda nakonec, ale rozhodně ne poslední. Tohle z toho mi něco připomíná. Tak Jezíš, jediný z bohů chaosu, který má, řekněme, solidní jednotky na dálku, dá se kolem toho hrát, hromada jeho démonů útočí z dálky, plus všichni mají štít, magický štít, který se v bitvě doplňuje, což je pěkně otravné. Není to vyloženě lečení. Jo, když vám někdo strhá hábka, tak si je nedostanete zpátky na maximum nebo na nějakou vyšší úroveň, ale ten štít se obnovuje sám od sebe, což si myslím, že je brutální. A začínáme jasně zde, to znamená buď kataj nebo ogři, tady by se dalo taky vymyslet strašná spousta věcí. Tak jo, tohle to by byly frakce, které máte na výběr. No a teď jenom jak hlasovat, že jo? První možností je přímo na stránkách kanálu jít do záložky komunita a vyplnit anketu, která už tam je teď k dispozici. Bohužel YouTube z nějakých důvodů nepodporuje víc než 5 možností, takže Korn, Slaneš a Zinč jsou pod jednou volbou. Pokud by to náhodou vyhráli, tak o tom, za koho budeme hrát, rozhodne hlasování na Discordu, což je možnost číslo 2. Jelikož jsem tady založil velice jednoduché hlasování, kdy si zkrátka vyberete frakci a potom kliknete na příslušný smajlík. Jednoduché, elegantní, účinné. Pokud by vás náhodou zajímalo, jak se budou vyhodnocovat výsledky, tak zkrátka sečtu jak anketu na YouTube, tak hlasování na Discordu. To znamená teoreticky, když se trošku zasnažíte, tak můžete mít každý 2 hlasy. OK, tohle by bylo všechno pro tohle video.
hlasovat můžete, těžko říct dokdy, zkrátka dokud nebude čas rozehrát novou sérii. OK, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.